Tak zdravím, to jsem zase já. Možná jste si všimli, jak přehnaně mám rád World of Tanks, ale ve skutečnosti moc dobře vím, jaké je to hovno. Ale platí mi v poho, tak na vás hraju tohle divadélko. Здравствуйте, Линда. Сегодня у меня гость Криштоф. Můžete do prdele mluvit normálně? Myslím, že ty debílci ví, že jsme z Běloruska. Zdravím všechny, mě už nejspíš všichni znáte, ano, jsem tento pán, ale nevěděli jste, jaký jsem mimo hudby hráč tanků. Byl to osudný den, kdy vrátili do vodka Artiny s APčkama a mohl jsem pak dávat bomby, trošku mi pak přeskočilo a tady jak můžete vidět, viděli mě dělat ty hovna i tihle kopači kanálů před areálem, nebyl to krásný moment, ale teď bych se chtěl zeptat vás, jak se těšíte, až se podíváme do doupěte vaší společnosti, jak to tam vypadá. Byl jste vážně skvělej. Ten kopač kanálu jsem byl já. Nechápu, co na mě vidíte, co pak vypadám na to. To je jen vaše věc, že místo plakátů na koncert tam máte poutač na nějaké bullshity okolo World of Airplanes. Tady pán asi nepochopil žertík, no nic, jdem se podívat za Grumim, jak na tom je. Grumi, předávám ti slovo. Děkuji, Salvadore, já teď tady pár minut čekám, už se tu celkem bojím, protože šéf teď trošku ventnul crazy a trochu rageuje, bojím se tu. A slyšíte, ten dement je zas v prdeli. Ach, kruci. Jste jen banda kreténů, děláte na hovno tanky, za co vás platím, k čemu děláte tank, co má mikrověž, která nejde probít, nebo Kaliban. Dává za 1000, ale pak dáváš do progetka za 0, fakt debilové, dostanete padáka zbytečný tvorové. Začínám přemýšlet, že Defender je nakonec svatý grál, vodku jde fakt do piče. U vodka je nasranej i sám šéf a ten duch, co tam vzadu rozsvěcí a zhasíná to světlo, Olegu, vidíš to taky? Radši si dám na to trochu vodky. Na konci března se Viktor Čísly sešel s hráči a zodpověděl často kladené otázky. Kdy budou Artiny předělané? Kdy bude opraven matchmaking? Kdy budou zlepšené mapy? Více vozidel bude vybalancovaných? Sledujte, abyste dostali všechny odpovědi. Dnešním hostem je nikdo jiný než pan Čísly nebo Kyslí, nevím, máte zvláštní jméno, nevím, jak to mám vyslovovat. No nic, vítejte u nás. How you doing? Hello. Hello. A samozřejmě budeme chtít vycucat co nejvíce odpovědí, které nás potěší a ujistí nás. První otázka je, jak se dnes máte? Není vám trochu vedro v tom saku? Hlavně až se spotíte z těch fanoušků, tak pak nehodlám pod vámi vytírat. Tak musel jste si ze mě udělat prdel. OK, to beru, ale asi by bylo možná lepší přejít rovnou k věci, abych tady nemusel ztrácet čas s váma a bandou debilů, který jsou pro mě tak potřebný, jako bicykl pro vozíčkáře. Takže bychom mohli konečně začít, abych tady ze sebe nedělal debila 20 minut, ale jen 10, a to se přece pole vyplatí. Minulý rok Wargaming představil update 1.14 a snažil se, aby hráči nebyli zklamaní jako před 5 lety v updateu 9.14. Pro některé je 13 to špatné, ale pro Wargaming je to očividně 14, tak se na to jdeme podívat. Možná k tomu pomáhá fakt, že na updateu 1.14 pracoval tenhle Magor a tenhle děda, kteří pomáhali, aby to bylo ještě víc na hovno. Také k práci přispěl ze západu tenhle Neo z Matrixu, který pracoval na titulech jako Call of Duty nebo Destiny, nyní pomáhá na vývoji tanků společně s panem Číslym jako manažér studia v Minsku. Víte, hodně lidí si stěžuje na 1.14 update obecně, každý update se 14 na tom nebyl nejlépe, čím to je, nebo co si o tom myslíte? Za prvé můžete si to myslet, já vám to neberu, někdo taky sere na pátek 13. a pak se diví, že ho zastaví Benga na první zatáčce, když to rval 90 v obci, takže z toho plyne, hrajte naší hru, ale když se něco posere, pak se nedivte, prosím, jsme jen lidé.
Update 9.14 měl zajistit lepší nastavení audia, aby mohli lidi vyzkoušet parádní 7,1 sound a aby už nikdy se nedosral lidem zvuk, aby nemuseli Alt F4kovat celý vodko, jenom kvůli tomu, že naše společnost je neschopná, avšak i po 5 letech jsou případy, kde mají hráči se zvukem potíže, takže asi tak, no ale nám to nevadí. Schopní, neschopní, mně je to taky jedno, když mi platíte dobře, ale radši ukážeme fanouškům, jak to vypadá u vás ve Wargamingu. Vlastně na můj personál nejsem moc hrdý. V současné době jsou tyto prostory prázdné, protože jsme je kvůli válce na Ukrajině zavřeli, tak to bylo prezentované. Skutečnost je však taková, že reálně už jsem těchto zaměstnanců měl pokrk, tak jsem je zbavil zaměstnání a zároveň s nima jsem se vysral i na sídla v Minsku a Rusku. Protože kreténi jako mí zaměstnanci nemají na takové studio nárok, to bych to radši poskytoval Ukrajincům, nebo z toho udělal penzion u Čísliho a první rezervace a 3 noci zdarma bych věnoval této multikulturní sebrance debilů. My umíme udělat kompromis, jak se patří. Děkuji, nyní má na vás dotaz pan Morty, ale asi bez Rika. Teď jste právě urazil mne, taťku, i tady kamaráda Tondu, myslím, že byste se měl sklidnit s těmi hláškami. Já jsem sice čísly, ale vy jste fakt číslo, které pro mne nic neznamená, 1 nebo 3 s tvým taťkou a Rikem nebo Tondou, už nevím, já mám spoustu jiných spokojených hráčů, sorry jako. Pane čísly, řekněte něco o tom updateu konečně. Dobře, začněme krásným stromem českých hevin, aby Češi zavřeli už držku, no a je tam tank TN Hovna 105 něco, který dává 320 damage a pak jsme přidali prémiovou Škodovku T56, která dává 460, aby to bylo vybalancovaný. Nekecam, samozřejmě nám jde o to, abyste nám zaplatili. Já bych vám rád poděkoval za učení map, dost jsem se toho naučil. Jestli myslíte topografii, tak pak děkuji a jsem rád, že náš mod ceníte. Kdybych vám to měl říct na plnou hubu, tak je to tak, že můj tým debilů představuje super duper hyper turbo good taktiky, které považujou za ty nejlepší pro Mongoly jako jste vy, protože to hrát neumíte s tím, že se zlepší public. Ale reálně, když pak tyhle taktiky aplikujete na normální bitvě, týmy se tam stejně nějak random domrdaj, že všechny tyto rady budou k ničemu. Nechtěli byste něco provést s Artinama, už mě celkem štvou. Pane Irvaxi, víte, je to těžké. Jsou 2 kategorie hráčů. Jedni, co tu hru neumí a pak ti, co to neumí, ale každý večer přijdou z kalby nebo hospody ve 2 ráno, dají si nohy na stůl, pohrabou se v pytlíku a jediný jejich cíl je klikat levé tlačítko na myši a koukat, jestli jejich střela tank trefí či nikoliv. Vyberte si sám, kam patříte, ale my víme, kdybychom zrušili Artiny, tak bychom přišli o prachy, což nechceš. Pane čísly, dost hráčů by raději viděl hru, jaká byla, když jste ji vydali a prej teď to jde čím dál víc do straček. Vím, že v minulém roce jste řekl, že vám to nevadí, ale co teď? Změnilo se něco? No, pane moderátore, můžu vám tykat? Ty nebo kdokoliv jiný, kdo si pamatuje tanky, jaké byly na začátku, jste mi naprosto u prdele. Všetci nám jde jen o ty hráče, kteří každým rokem přicházejí, ze kterých máme nejvíc peněz, noví hráči, kteří ještě ani neví, kdo jsem a ani neví, jak odejít ze hry do garáže a pak to musí hledat 2 hoďky na fóru. Jsem si všiml, že je celkem super, když fanoušci mají s hrou nějaký problém nebo dotaz na vývojáře a vy můžete hned na to odpovědět, jak se daný problém vyřeší, že jo, vyřešíte ho. Haha, ten byl dobrý. To určitě třeba po 10 letech jsme si řekli, že Artiny jsou možná moc OP, no tak jsme udělali feature, že hráči, na které letí střela, uvidí předem odkud to letí asi 2 vteřiny před dopadem, abyste věděli, že už jste v kundě o něco dříve, než to na vás spadne, protože čas jsou přece peníze. Když jsem se s fanouškama fotil, musel jsem se trochu držet, protože moje svědomí mi trochu dělalo problém, bylo to na mě znát, protože jsem věděl, že z těch debilů stejně vytáhnu pár korun z prémiového obchodu.
I třeba právě z tohohle Big Smokea, ale nasadil jsem trochu badass pohled, abych vypadal jak nějaký MMA zápasník, co si o sobě myslí jak svině a dělá si fotografii k intru na jeho Fight Night nebo nějakou blbost. A pak stejně dostane vypínák během 2 minut, fakt borec. Víte, trochu ze mě teklo, nejen kvůli saku, ale ještě jsem se snažil někomu z těch debilů nahmatat peněženku, protože každá kačka se hodí, no ale bohužel jsem nic nenašel. Ale tak stejně mi všichni zaplatí, i vy mi zaplatíte, vám to vidím na očích. Tak snad jste dostali odpovědi na své otázky a až na pár narážek pana Čísliho jsme snad byli i spokojeni. Takže děkujem za návštěvu a uvidíme se snad někdy příště, čusík busík. Zdravím, jmenuji se Daniel Čou a pana Čísliho jsme si Zdravím. ještě chvíli nechali, aby Už se nám těším. sdělil pár aktuálních novinek ze světa tanků, než bude bohužel muset odejít, předáváme slovo. Děkuji, pane Čou, mám to udělat show. Tak dobře, začněme třeba výročím 2. světové války, kde jsme nepřekvapili, ale to jsme se na všechno vysrali a přidali jen 4-pack s tankama rádoby tematickými, ale ten pack stál 1000. Tak jsme na tom aspoň vydělali, Doufám, ale dobře, že hodně přejdeme k peněz. hezčím věcem. Pak jsme přidali out of nowhere český prémiový stíhač Maglaj z TVP něco, kterým má DPM o něco menší než STB Babyš, penetraci 250 a na Goldu 330, čili no problémo, hlavně kdyby sis chtěl zahrát českou 8 zadarmo, tak tam máš těžké TNH a pak medium TVPčko, ke kterému se nebudu vyjadřovat, takže naše hra vůbec není pay to win. Tak jo, pane, mám vám také tykat? Chovejte se jako člověk. Omlouvám se, už nevím, který jste vy, jednomu moderátorovi jsem už dneska tykal, no ještě, abych dodal, ten český stíhač je v novém maratonu, který je nejlehčí za posledních pár let, protože místo 10 hodin denně ten v se vám minulých povedl. nyní strávíte ve hře jen 3 hodiny denně po dobu 11 dnů, no a to ještě budete muset hrát velmi dobře. Našli jsme si jednoho hráče s osobkem 9000, který jednou omylem strčil do 10kového TVPa, který jelo na Heaveny na Paříži a nemělo tam co dělat. Týpek ho pak reportnul a my mu náhodou dali ban na 3 dny. Naštěstí ten ban končil tak, že měl hráč pár hodin na to, aby si tank koupil za peníze. Řekl, že s vodkem končí. A byl na nás moc nasraný blbeček. Ale pak nám stejně zaplatil a hru hraje dál. Víte, my jsme fakt super společnost, už jsme naznačili, že v budoucnu budeme přidávat dvoudělové Američany, aby nebyli ukřivdění, že tu jsou jen Rusové, no a pak ještě budeme přidávat italské TD, které bude mít zásobník s přebíjením jednotlivých ran 8 sekund, čili než nabiješ pak celý zásobník, tak ještě zestárneš o 10 let. Tak to já taky zestárnul 10 let, co hraju tanky. Tak vidíte, že to tak jasně, funguje. Ale teď už vážně k věci, co si mají fanoušci myslet o hře, jak ji vidíte do budoucna, co vás na hře baví a zkrátka jak byste shrnul vodko v kostce. Protože slyším, Wargaming mi zas nepřeje, nic netrefím a tak podobně. Reálně třeba do roku 2030 naše hra bude tak v háji, že lidi přejdou na tanky online, protože to bude řazený jako tankový simulátor. Musím ještě vyzdvihnout naše naschvály. Třeba když se vrátí tank ze hry, tak vám lagneme na chvíli hru, abyste si mysleli, že vám hra crashla. Nebo když se vrátíte do garáže, tak vám necháme dlouho 1 minutu na zálohách. Abyste si mysleli, jaké máte dneska štěstí a pak vám nezahájíme bitvu, aby zálohy mohly mezitím skončit. Proto bych řekl, že naše hra je hazard nejen s penězi, ale také s lidským zdravím a proto v porovnání s tankama. Hry na automatech v hospodách budou tak v pohodě, jak hraní prší s dědečkem na chalupě. Bylo mi potěšením, mějte se. Děkuji za pozvání. Víte, proč se jmenuji Viktor Čísly? Protože kdybych se jmenoval Viktor Písmenky, tak by na mě asi zavolali psychoterapeuta a přišel bych asi ještě o práci. Což samozřejmě nechceš.